A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Vojtěch Dyk. Tak Vojtěchu, vy jste si teď udělal první desku v New Yorku, jsem koukal. No, první jsem zatím udělal. No ale v New Yorku, a to je dobrý nápad, ne? Zkusit si to jinde s jinýma lidma v jiném prostředí. Tak je to dobrý, nebo já nevím. Tak no, myslím, že to je dobrý nápad. Já myslím taky. Myslím vy, ale já takhle, já jsem tam zatím desku nedělal, ani nechystám, ale myslím si, že to je... Dobrý a to nápad. To nějaká folklorní, ne? Když tam je. To, no. Hard rock. Hard rock? A to byste zapadl, s folklorem byste vynik. Já nepotřebuji vyniknout. Ne. Mně stačí se vyjádřit. To je já se vyjádřím tam a dodám. Tam se vyjádřují všichni, ale. No. Ne, ale myslím si, že to je opravdu dobrý nápad, že to je osvěžení, protože tady člověk žije v určitých kontextech, souvislostech, známostech a tohle to je najednou úplně jinak, ne? Tak byla to určitá motivace tam odjet a taky je dobrý, že tam opravdu nejste opravdu vůbec nic. Ano, ano, to člověk cítí když tak, každý. Když nejste Johnny Depp nebo Brad Pitt, což já nejsem, aspoň po ránu tak nevypadám, ale musím teda říct, že fakt to splnilo svůj účel. No že? A myslím si, že to je jako opravdu osvěžující i proto, že všechny ty kontexty s tou prací spojený jsou najednou jiný. No. Tady je Jarda, co se známe, že jo, říkal mu Fanda o mně a takový, a to tam všechno padne v podstatě, ne? Padne. A musím teda říct, že já chci taky říct, že nejsem jako odborník teďka na New York, se ze mě nestal, ale mám tu zkušenost s těma muzikantama tam a se tak jako trošičku víc, mi přijde trošku víc snažej. Jo. Že díky tomu, že tam je tak obrovská ta konkurence, ano. Takže vlastně jakákoliv práce je dar vlastně. Jo, tak je cennější. Je cennější. Ale to je jaksi velký dar téhle země. No. Že my se tu tak snažit nemusíme, jako... protože jsme chráněni tou češtinou, sem jen tak někdo nepronikne. Je to tak. Ale za to platíme menším trhem potom, že si to tak, jak si můžeme dávat jenom sami sobě často. Je to tak, no. Ale ty muzikanti, tak oni si samozřejmě, je pravda to, co říkáte, ta konkurence je tak masivní, že a tam hlavně všichni se sjíždějí do toho New Yorku, že aby tam v vozovkách nějak uspěli a... Ale taky tam najdete spoustu průměru, to nechci říct. A my máme taky skvělý muzikanty, o tom žádná. Spíš jenom, že to je tak jako načuchlý takovou opravdu profesionalitou tam, protože vědí, že jakákoliv práce jim může dohodit třeba nějakou další práci. Já vím, a ono je to pak takový hektický a ty lidi, co v tom žijou díl, tak pak říkají, že už jim to leze na nervy, jak se všichni pořád snaží, že je příjemný, jak ty Češi si lehnou včas. Jako, to nejlepší asi někde uprostřed. Někde, no. To bych řekl taky, no ale tak to jste si splnil, muzikanti byli dobrý, muzikanti, ne? Skvělý. Tak splnil jsem si i to, že tam opravdu člověk je za úplný pako, protože tam jdete do jakéhokoliv kostela a tam samozřejmě zpívají zpěváci, který mají 15 oktáv a umějí něco, co se mi ani nemůže zdát. Jo. Takže to vás opravdu tak hezky posadí na zem, chlapečku, uvědom si, co seš, jestli vůbec něco seš. A tak to bylo dobrý. No. No a tak New York je výjimečný místo. To je takový místo jenom jedno na světě a žádný jiný jako jiný není a nebude už. No to je pravda, ale to bych možná dokonce dovolil si říct i o Praze. No, i o Brně. O Brně bych to neříkal. Brno má před sebou dlouhou cestu, jako. Ale já vím, vy tam máte kolegu, ten B-side band, já, že jo? Já tam mám, já to bral, že pomáháte Brnu, no. Já jsem, no protože to je nařízení Evropské unie. Vy buď musíte zaměstnávat prostě 20 Brňáků nebo 3 postižený. Je to tak? No. Tak já jsem si vybral, Tohle, no. Já jsem si bohužel vybral tu horší variantu. Horší. Já jsem chodil s jednou Brňačkou v rámci toho nařízení Evropské unie. A ty jsem pomohl hodně, že poznala Pražáka. A ještě k tomu člověk neuvěřitelně musí investovat, když tam jezdí. Já to Brno celkem mám rád, proto si z toho dělám jako legraci. Já ho mám taky rád. Ale musíte furt očkování, že? Řešit očkování proti Obrně. Proti Obrně, no.
Ale druhá věc je, tak ono taky, víte, Brno bývalo běžný město český, snadno dostupný. Teďko, co se tam pracně dostáváme vůbec, tak ono získalo takovej pel jaksi vzácnosti, protože člověk, když tam dojede, tak je dojatý, že tam vůbec dorazil. Je to tak. Neví, jestli tam pojede hodinu nebo dva dny. Takže je z toho nadšený. Do toho má pocit přece jenom, že je trochu v cizině, protože mluví tím hantecem, tak člověk má i takový zahraniční pocit, rekreační trošku. Je. Takže Brno na tom vydělává. Já dokonce jsem vymyslel jeden for na Brno, to s tomu se přiznávám, že jede AC/DC po D1 a zpívají si Highway to Hell. No. A co Brňáci na tenhle for? Brňáci, víte co, já je mám tak teďka vážně. Ano. Vážně. Vážně, ano. Vážně. No tak se přitom neusmívejte, říkejte to vážně. Nejhorší říká, teďko vážně, no vážně. Dobrá. Já ji mám opravdu rád. Já taky. Dá se říct, že Brno máme rádi. Já, vlastně. Ale já to taky, ale vím, že jsou tam některý, nebo ono už to dneska tolik není, ale dřív tam bývali takový antipražáci, že mě bavilo je dráždit. Je to i teď. No. Je to i teď. A já to dělal i tam. Já jsem tam řekl v letním kině, že bych Brno zrušil. Psali o tom noviny. Oni o tom psali jako o neseriózním návrhu. No tak já jsem na každém koncertě v Brně se vždycky ptám lidí, a kdo je tady z Brna? A všichni řeknou my. A já říkám, to nevadí. Mimo jiné, myslím si, že pokud jde o univerzity a vysoké školy, takže dokonce Brno možná je v něčem lepší než Praha v současné době. Tady došla voda. Ne, nedošla. Ale a no, myslím si, že některé ty univerzity, já totiž čtu často jejich diplomky anebo ty práce. No. A ty jsou výborný často. A jsou to studenti z Brna, to jsem si dlouho musel na to zvykat. A z brněnských univerzit, takže já o Brně, když ho haním, tak jenom žertem. No já taky samozřejmě, proti Brnu vlastně nic nemám. A druhá věc je, já proti žádnému městu nic nemám a jediný město, který trošku lituju, je Bruntál. Proč nějaká osobní nějaká? Vy nevíte, co, se nedíváte třeba na zprávy o počasí? Ne. No tak to, Vojto, začnete sledovat. To je vždycky počasí, slunečno, tohle, a pak je Bruntál. A tam stojí paní úplně mokrá, říká, tady je průtrž mračen, do toho hoří v průtrži mračen. A ten stát si toho nevšímá. Asi 30 let. Bruntál je pronásledovaný klimaticky, ekologicky. Dokonce se pamatuju, že bylo období, kdy tam lidi byli bez práce a stát říkal, že to vyřeší tím, že jim pořídí mobilní telefony. Než se zjistilo, že tam není pokrytí. Ale... Bruntál, to se zaměstná. Ale vím teda, že by se kolem Bruntálu měl dělat obchvat. Vlastně. Aby se lidi tomu mohli... Že se dělá. Že se dělá. No, no ten přístup státu je skandální. Já jsem jeden z mála, kdo... Já se bojím to říkat nahlas, protože... Ten Bruntál je pronásledovaný, ale ne jako státem, ale ze zhora, ne? Ne. Měl jste tam koncert někdy? Zatím si ještě nelajsli. No. A v Bruntále jen tak nebude. Tak zkusím. Já to zkusím. No, že ho zkusíte. Přeju vám, abyste se vrátil šťastně. Já jsem hrál i v Bílině, tak to už dám. Bílina je úplná hájenka proti Bruntálu. To jste tam nebyl, když jsme tam hráli. Bílina je nádherná. Bruntál je pronásledovaný a nemůže za to. A stačí se dívat na počasí. Oni mají úplně jiný počasí. A oni nemají ani evropský, oni mají bruntálský. Já myslím, že vy už si tam taky asi nezahrajete. Já tam neplánuju. Na to nemám koule, abych jel do Bruntálu. To bych si nelajs. No, ale... Dostal jste cenu Thálie Senkuka za Sherlocka, že jo? Ano. No, tak to je krásný, to vám blahopřeju. Děkuju. A to je hezký, že taky zpíváte v muzikálech a přitom si ještě děláte svoji muziku a do toho pak jste dělal toho Bernsteina, že jo? Taky, no. Prosím vás, ten Bernstein, to mně přijde, že by na mě bylo moc. Nebylo. Já se bojím, že jo. Jo. Že tam už jsem hraniční, jako. Jo. Náročný, ne? Tak náročný, no. Uh-huh. A tak vy občas rád přemýšlíte, ne? Já vím, ale takhle s tou muzikou to už by na mě bylo. Jo. Ještě je to mše. No, tam mám trauma z dětství. Jo, jo. Víte, kolik já mám za sebou mší?
A to a latinsky to bylo, ty mše. A i anglicky, jako. No ale ne, já myslím, že svatý byly jenom takhle, latinsky. No ty vaše, no tak tohle, já myslím, jako, že by nám říkal, how do you do, farář tady. Já myslel ta Bernsteinová. Má Dominus vobiscum a tak, že no já, ale tak já k tomu mám trošku takový, jako, že bych se tam necítil komfortně, ale... Já myslím, že byste to dal. Ten Bernstein má ohromný dar, že on využívá nějaký ještě podle mě podvědomý vazby nebo co, že tam na to můžou jít lidi, kteří zaprvé moc muziku neposlouchají a i kteří se tomu věnujou třeba, takže já mám jako, za to jsem měl vždycky jako skvělý reakce i od lidí fakt, kteří vůbec se tomu nevěnují. No ale pozor, on je tam taky snobismus intelektuální. Já jsem si četl, on s tím měl problémy i Bernstein, když to uvedl. Měl, no. Některý ostrý kritici říkali, že to je taková póza. Ano. A někteří zase vyjadřovali velký nadšení. Ale taky tam byl úplně jiný kontext té doby v roce 71. No to, byl, no. On to ale... psal na objednávku, takže ještě tam byly podle mě ještě takový hlasy proti tomu Kennedyovi a Kennedyovi. No, protože to bylo na tu objednávku a tak dále. Ale myslím si, že to hned mě to tak jako mě to vytváří jako asociaci, na to už Honzo nemáš, to už je tak náročné. No a tak proto jsem vám udělal i něco poslouchatelnějšího, jako já jsem vám totiž původně chtěl přinést CDčko. To jsem rád, že jsi toho nevzal teda, ale že mi ho aspoň jste chtěl přinést. Já jsem ho vzal, ale já jsem potkal kamarádku, tak jsem ho dal omylem jí. Jo, takhle. Ale to čím a tak to je hezká historka takhle na úvod. Ne, protože jsem si blbec řekl, že ho ještě vlastně můžu vám ho předat, že ho sestavím ještě domů, ale vlastně... Jo, že bychom potom... to teď rozpatlali, jak jsem přišel o CDčko vlastně. No, nemusíme, ale já vám ho pošlu po ženě. Ale pošlete ho elektronicky. Ne, už jsme zase u toho, já to neumím. A ta deska je swingová, není? Ne, já jsem vydal dvě desky. Ta jedna je živej koncert s těma Brňákama, s B-Simondem. A druhá je tahle stav v tom New Yorku. Takže, a to bude až v květnu, myslím, že 28. května. A na konci nám tady zaspíváte z té New Yorkské desky, jo? Ano. Jo. Něco rockovějšího? No tak bude to takový rock and roll, ale jodlovací rock and roll. To ne, to je dobrý, to je dobrý. To se vám bude líbit. To se mně bude líbit. To nemusíte přemýšlet. Já. No, to je pro mě, jak dělám jí. Hlavně rytmus a agresivně dopředu. Přesně. No tak se budu těšit a já si to, když tak pak dám na Spotify. Jasně. A ještě... Stáhněte to. Jo, cože? Stáhněte to. Nebo to se nestahuje, nebo co se s tím dělá? No stahujete to, jako když budete v offlineu dlouho, no ale... To je jako stará móda, kde bych byl v offlineu. A to je Bruntále, hele. Bruntál je celý vlastně na offline. Když sem budeme muset pozvat někoho z Bruntálu po tomhle pořadu. No to asi bude. A vy se omluvíte se mnou. Že byste se toho hnusně účastnil. Tak mě pozvět. Bruntálu se klidně omluvím. Jo? Čili Vojta Dyk se těší do Bruntálu. Vojtěch Dyk!